Tak šura, a dneska budeme hrát Guts and Glory. Takže si tu zahnusnou grafiku. Quality level, žádný excellent, glorious, prostě můj počítač není žádná sračka. Takže screen resolution, byl bych rád jako screen resolution, to vypadá pěkně. A tak asi create, kde jsem mohl čekat. Takže play, a terrible tutorial. Congratulations, you have selected to participate in the Guts and Glory games. Your challenge begins now. The introductory course will teach you the basics of how you need to survive, so pay attention to the signs or else. Dobře, Johnny and Jimmy. Pokud chcete, abych hrál Happy Wheels, tak samozřejmě napište, protože já mám ruce neukousnu, takže... Takže takhle se hýbu. Ano, VASD. Úplně normální. Ano, hit checkpoints. To prčic. Takže... Ještě jednou. Are you kidding me? Tak. Takže... Pozor. Tak. Co ještě můžeme opravit? Dobře, nemůžeme. Nemůžeme. To už jsem až tak špatný. Aha, jako. Takže... Ano. Boost, hot bar pressing, gas, shift. Můžu boostovat, super. Dobře, kamera, OEX. To mě nezajímá kamera, takhle je dobrá. Dobře. Respawn points. Jo, stun se boost. Dobře. Tak jako. takže jako, byl bych rád. Bych... Na toto. A teďka shift. Boost. To je prostě... Oh. To je prostě super, jo. Dobře, tak to jako moc teda dobrý nebylo. Takže slow motion. Keyboard. Ps. Sakryš. Dobře, keyboard. Ps. Tady. Tak super, jsme v takový matrixu, jakoby. No, to byl pěkný slow motion. Aspoň, že si přežilo, aspoň, že si přežil Jimmy. Tak ty rány vypadají celkem špatně. No, aspoň máme šumku, takže. Takže, C. A teďka si užijte superový slow motion. C. Můžeš, prosím tě, rychle, já, jo, ano. Možná bych dělal jako, možná bych mohl dát jako speed boost. Ne. Sakra, s tělem bez těla dokážeš přežít. Hrozně s těma našimi lidma. Nedokážu ani bez těla přežít. Bez té nejdůležitější součástí. Takhle. Můžu projít tudy? Tak to... To odpověď je ne. Ježiš, vždyť jsi neumřel, tak asi jsi se rozhodl umřít, protože jsem taky retard. Takže, jako... Spadnutí z kola se počítá jako smrt. No, nenormál. No, jako pořád jsem ještě neumřel, což je úplně divný, jako... Tak půjdeme po podlaze. Prosím. Prosím. No. No tak, tak dobře. Dobře, tak. Tak sledujte úplně. Masterpiece. Ježiši, že to bylo jenom tvoje tělo. Tak. To je hrozný, já to nedokážu snad.
synem, to není potřeba, aby to přežilo, jako. Nechtějte být můj syn, jako. Takhle byste skončili, a ježiš, to je hodně krve. 18 plus! Takže, teďka takhle. Prosím! Bez hlavy. Tak máš ještě tělo, tak s tím bys mohl dojet. Tak ještě. No tak. Yes. Děkuju. Děkuju ti, YouTube bohu. Jakože na normálního boha já bych nikdy nevěřil, ale na YouTube boha, klak, jo, toho jo. Ne, nepadej! V. Ale takže se respawneme. Pozor. Pomalinku. Teďka zatoč. A nespadni. Soustředěnost! Tak soustředěnost teda možná nepomohla. Takže pomůže rychlost samozřejmě, jako. Takhle! Ne, pozor. Jako já bych dal slowdown. Pozor! Já potřebuju checkpoint tady nahoře. Teďka po střechách, prozor, crazy. Co se stane, když půjdu na silnici? No. Takže co je tady? Headlight? No. Ale tak jako... udělal jsem to, co jsem neměl dělat, ale... já na to kašlu! Takže... ano. Mám to, co se nám moc nepovedlo. Tak se respawnu. Teďka pozor. Slowly... and opatrně. No, tak jako, když tě kus polena, teda dřeva se strčí z tam toho, tak by ti to teda vadit nemělo, jako to je, kdyby jako, kdyby do tebe narazilo auto, nebo... Pozor. Teďka, pozor. Sledujte to, tu majestičnost, jak já to dokážu. Sledujte to, dokonce mají kolej ve dřevě. Dobře, tak to jsem zase pokazil. Teďka sledujte úplně krásně. Teďka zase narazím, samozřejmě, to je prostě gamingas. Tady už zatoč. Takže tady. Dobře, tak syn, jako to by se může něco stát, jako já se o tebe nezajímám, jsem tvůj otec. Tak. Je to jen dřevo, ty padavko. Pozor, tak teďka už to dokážu. Tak dobře. Tak teďka nahoru. Tak teďka jako takhle. Slow motion. Proto pozor. Teďka sedujte. Jak shift
sprintuješ a dáš to jako prostě. Že by. Yes! Yes! No tak to se nějak extra povedlo jako. Vypadáš jako kečup. Jakože jsi pomazaný kečupem. Dobře. Teď. Yes. 18. Tady tohle. Takže se už jsme se sice dostali, ale to nikoho nezajímá. Pozor. Pomalu. Slow motion si dáme aj. Tak takhle. Úplná Matrix. Teďka půjdeme nahoru. A co teď? Spadneme! No, čekal jsem, že se něco stane, jako. A i tam shiftneme, ať jsme tam rychleji. Teďka shiftneme zase zpátky tam, nebo jedeme skoro, což je taky úplná možnost. Ale tohleto hru nesnáším. Shift teďka. Pozor. Teďka takhle, teďka to dám. Billy nebo Jimmy, nechceš být můj syn. Protože asi tohle by se ti stávalo. Slow down. Speed isn't always... To není pravda, prostě to není pravda. Speed je vždycky nejlepší možnost, co můžeš udělat. Takže teď! Waving like a snake. Prostě říkal mě to waving like a snake. Waving like a snake. Jimmy, možná tohleto nepřežiješ, ale vždycky si musíš pamatovat, že budeš... Moje jako, spadl jsem na tebe, tak aspoň přežil jsem jako... No, takovou madračku, takovou. Takže... Tady. No, jako... Co mají být ty blue lampy? Oh, tak... Ale radši už to nechceme víc krvavý. Takhle. Cčko. Slow motion. Yes, slow motion. Jako, Jimmy, pro tebe to skončilo špatně, ale ty mě vůbec nezajímáš, takže... Je slow motion. No tak! Good accomplishment. Yes! Takže change track. Teďka si dáme Day at the park. No hazard, no scary stuff. It will be like a walk in the park. No jasně. Takže teďka si zase počekáme, dokud si to neloadne, protože to trvá zase dost dlouho. John and Jimmy. To byl teda... No top teda. Tady. Jimmy, i když je to takhle jednoduchý, já to nedám prostě. Tady. A to je úplně jednoduchý, jako. Tady. A tady už je cíl dokonce. No, to bylo jednoduchý, teda vážně. Fantastika. Takže si dáme change track. A day at the park with Saw. No. Samozřejmě, že to bude zase jednoduchý, jako... Feeling a little braver, let's add some basic hazards. Basic hazards. Takže go. Jako to může samozřejmě po tomhle, takže oni na něco se sem dávají. Tady. Teď! Synu, my to přežijeme. Ano, samozřejmě, že to přežijeme. Úplně prostě. A ještě k tomu začneme od začátku, takže. Dáme přednost zprava. Já prostě nevím, o čem to mluvím, ale... Nevím, o čem to klábostím, ale... Nebude to nic zajímavého.
Pozor. Teďka. Pozor, Jimmy. Nebo jak se jmenuje ještě chlapečku jeden. Podívejte se na to, jak jsem to dal krásně. Ta da da dam. Ta da da dam dam dam. Da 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 ra dam da dam. Dobrý den, pane So. To je snad komedie. Žeby, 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 žeby! Stupendous. No, stejně jsem to dala, takže change track. A dáme si ještě poslední. Old Cabin Hill. Je yeah, no waypoints, no rules, just race to the finish line. No, tak tohle bude zábava, prosím. Zábava warning, zábava warning. Yeah! Oh my god, this is so funny! Yeah, yeah, so funny. I like it so much, it's so funny, like really. So funny! 58, 60! Zabil si mi syna, tak... No tak, pořád lepší, než kdybych já umřel. No jako... No. Tak... To moc tak dobré nebylo, ale tohle to je zábava, jako můžeš... 360 no scope stripe no scope your son. Synku, tady vidíš sniperku, která ti právě zastřelí. A nebo ne, to je taky možnost. No jako o ruku, to jako můžeš řídit jednou rukou, jako to je úplně normální. Takže teď. Počkej, chtělo by to nějaký GoPro. Takže teďka takhle vyjedeme. Počkej, sledujte tohle tu majestičnost. A říká tam, tarararam, tam. Tati, synu, proč jsi mě zajel? Můžeš mi to jako vysvětlit? Za tohleto budeš muset jíst zeleninu. Ano, já vím, že je to strašný trest, ale budeš to muset přežít. Tak. Je škoda, že já tady nemůžu nějak skákat. Oh! Oh! No jako Jimmy, nebo jak já ti pořád budu říkat, já ti prostě budu říkat Jimmy. Je mně jedno, jak se jmenuješ Jimmy, ale prostě ti budu říkat Jimmy. No jako, do zadku to musí být nepříjemný, ani dojíždí to musí být nepříjemný, já jdu do nohy, ale ty to prostě chceš dojet, protože chceš ukázat, jaký frajer seš. Finish! Tady víte vy, co dám si ještě jeden, jakože jste toho fanoušci, vy, co tady sledujete tohle video. Old, tak warm up. No a co se stane, když dáme extreme? Hand difficulty. Happy Wally. Tak Happy Wally si necháme nakonec. Jako, hele, kanóny. To bude pořádná kanonáda. Kolik je vůbec hodin? 14:40? OK. Dobře, tady je. Tohle. Tady můžeme jít přes zahradu. Určitě z tohle to skončí špatně. Aha, my jsme sem vážně měli jet.
Ne, si z něj dělá ze srandu. My budeme muset výjíždět po rampě. Nejtěžší úkol, co existuje prostě. Výjíždět po rampě. Přesně jak jsem říkal, prostě nejtěžší úkol. Respawn. Dobře, tak to bude chvilku trvat. Yes, dámy a pánové, vypadá to, že co po mně pořád střílíte ty modrý koule, já chci radši zelený koule. Ne jako koule, ale koule jako tyhle ty koule. Koule je geometrický útvar. Jej, boost, to se vždycky hodí jako. No, tak to se, Tak se jdu úplně. Úplně to rozjedeme naplno. Speed is the key. A jako lepší jsme si přát nemohli než minou. Takže tentokrát si budu dávat pozor, jako. Určitě si budu dávat pozor. Nebudu dělat to samý, co jsem dělal právě. A dokončili jsme to. Takže já doufám, že jste si užili dnešní video. Uvidím se o další videí a příště si třeba dáme tohle. Pak Whiplash. A pak Happy Wally. Sakra. Ne.